Dobrý den, přátelé. Máme tu čtvrtek 26. ledna, do jeho konce chybí už jen pět dní a do voleb zbývá už jen jeden den, pravda, pro někoho dny dva. Ovšem pro samé volby nesmíme zanedbat zaběhlé schéma monitorů. Dnes má svátek Milena. Milena je, a to rád a zejména před volbami zdůrazňuji, ženské jméno slovanského původu. Mužským protějškem je Milan. Jméno je vytvořeno příponou Ena od přídavného jména Milí a znamená tedy milující či milá. Je obdobou latinského Amáta nebo Amanda. Jméno Milena na našem území dosáhlo největší obliby na začátku 20. století. Lze říci, že žena jménem Milena má sympatické jméno, Bezesporu bude přitažlivá i svým vzhledem, povahou a vystupováním. Měla by být milá a oblíbená. Nositelka jména Milena si lásku zaslouží, umí ji dávat i brát. Mnohdy se také jedná o domácí podobu jména Miloslava. U nás jméno Milena nosí 27 704 žen a tudíž se řadí na 51. příčku v oblíbenosti. Spolu s milenami ale dnes slaví své jméniny ti, kteří nosí jména Amanda, Timotej, Timoteus a Xena, Xénie a Oxana. Tak tedy vše nejlepší ke jmeninám. Po dnešních oslavencích je tu historické okénko. V roce 1458 byl Matyáš Korvín zvolen uherským králem. V roce 1634 patentem zbavil císař Ferdinand II. Štýrský Valštejna vechního velení a jmenoval na jeho místo generála Matyáše Galase. V tajné instrukci k tomuto patentu vydal rozkaz Valštejna a jeho nejbližší spolupracovníky zajmout nebo zabít. Roku 1937 československý premiér Milan Hodža Oznámil rozhodnutí vlády o výstavbě pražského metra. První úsek měl být dokončen už v roce 1942, k datu předpokládané světové výstavy, jež se měla konat právě v Praze. A 26. ledna roku 1944 rudá armáda zahájila Korsun Ševčenkovskou operaci, při níž obklíčila v Čerkaském kotli přes 50 tisíc německých vojáků. V témže dni, ovšem o rok později, nechal Adolf Hitler zničit památník vítězství Němců v první světové válce u Tannenbergu ve východním Prusku. Nyní se podíváme na pronostiky pro dnešní den. Ta první praví: Na Saleského Františka Meluzína si zapíská. A ta druhá: Svatý Timoteus přemýšlí, kde nechal vůz. Ještě tu mám teploty naměřené k 26. lednu v Pražském Klementínu. Nejtepleji bylo v roce 1834, kdy teploměr ukázal 13,8C, plus samozřejmě, a nejníže samou zimou slezla tuť teploměru až na minus -21 21,2C v roce 1942. Máme za sebou úvod. A my se můžeme směle pustit do vod mediálního prostoru. Ovšem dnešní monitor bude tak trochu atypický. Vzhledem k tomu, že zítra začíná a v sobotu končí druhé kolo prezidentských voleb, tak dnes zůstaneme jen a pouze doma a všechny příspěvky se budou točit jen okolo těchto voleb. Přeji vám příjemný poslech, respektive silné žaludky. A začneme takto. I ze zahraničí můžeme zaznamenat názor k našim prezidentským volbám. Tedy pokud za zahraničí považujete Slovensko. Mám tu komentář Ivana Štubni. Zvítězí generál Pávek Čaputa v prezidentských volbách v České republice. Na začátku dosáhl Pávek, krycí jméno, během vojenských studií vynikajících výsledků. Tento nadějný káder vstoupil do komunistické strany v roce 1985 a v prosinci 1989 zahodil stranickou knížku. Tomu bránilo v budování další vojenské kariéry. Bývalý komunista se v nových podmínkách rychle přeorientoval ze socialistického vojenského zpravodajského důstojníka na prozápadního vojenského špiona. Absolvoval kurz na Anglické královské akademii obraných studií na King's College London, kde studoval mezinárodní vztahy. Samozřejmě neunikl pozornosti anglických špionážních služeb ani CIA. Byl náčelníkem generálního štábu armády České republiky. S pomocí svých řídících orgánů se postupně propracoval až do nejvyšších struktur zločinecké aliance NATO. Po pávkově odchodu do vojenského důchodu pro něj západní špionážní služby hledali další uplatnění. Byla by škoda nevyužít jeho pro západní servilitu k tomu, aby si v České republice vydobyl místo, které by mu zaručovalo plnění pro západních úkolů. Je třeba poznamenat, že pro západní cíle nejsou cíly občanů České republiky ani Slovenské republiky. Zatímco naším cílem je mír a prosperita ve prospěch občanů České republiky a Slovenska, cílem západu je zneužití politiků k ovládnutí zemí ve prospěch západu bez ohledu na naše zájmy. Stručně řečeno. S pomocí svých učitelů a mecenášů se tak Pávek postupně začal prosazovat v politice až do své kandidatury na prezidenta. Slovenská média jsme citovala jeho slova. Nebudu zatahovat Českou republiku do války, jsem diplomat nevoják. Tři krátké věty, z níž každá je lež. Rostoucí militarizace východních nárazníkových států v oblasti technologií i vojenství je přímým důkazem toho, že USA začínají uskutečňovat svůj plán zatáhnout Evropu do války s Ruskem. Prvními oběťmi budou pobaltské a slovanské státy nárazníkové zóny. Případné pávkovo prezidentství zaručí, že Česká republika bude zatažena do války. Pávek není diplomat, je to voják sloužící západu a NATO, který zrazuje zájmy České republiky. Sme dále píše: V roce 2015 se stal předsedou vojenského výboru NATO, k čemuž potřebuje nejpřísnější bezpečnostní prověrku a souhlas členských států, včetně Spojených států nebo Velké Británie. Toto tvrzení je pravdivé. Na to však vydává bezpečnostní prověrky tohoto typu pouze na verbovaným špionům, pokud jde o občany z tzv. východních zemí. Je to prostě pojistka jejich loyalty. Pávková kampaně široce podporována negativními českými korporátními mainstreamovými médii, placenými ze zahraničí, různými lobistickými skupinami skrytými v nadacích, jejich cílem je masivně útočit na vědomí lidí, aby je zmanipulovali a dosáhli pro západního žádoucího výsledku. Na Slovensku pávku v mediální servis zajišťují především virulentní média SME a Deník N. Česká a slovenská média dělají tuto službu opravdu nevybíravým způsobem, protože na jedné straně propagují za prodance Pávka, na druhé straně se snaží očernit jeho protikandidáta Andreje Babiše. Deník N v článku Co víme o Babišově a STB podílel se na zločinech a jak to bylo se soudy píše. V dochovaných spisech státní bezpečnosti je Andrej Babiš veden jako agent pod jménem Bureš. Agent byl tajným spolupracovníkem STB, který plnil úkoly při odhalování, rozpracovávání a dokumentování protistátní trestné činnosti a úkolů, které měly této trestné činnosti zabránit. Především je třeba poznamenat, že není potvrzeno, zda Babiš byl či nebyl agentem. Ústav paměti Národa Slovenské republiky tvrdí, že byl. Ústav paměti národa je politickým orgánem současné moci, který má za úkol pronásledovat všechny nepohodlné osoby, na které má složky ještě z dob socialismu. Přesnější název pro tuto organizaci by měl být Ústav paměti národa, protože neskoumá celé období, například předválečné období nebo období po roce 1989. Navíc se vůbec nejedná o nestranný a objektivní institut, protože dokumenty, které mám k dispozici, jsou vždy komentovány způsobem, který je v souladu s aktuální politickou orientací. Ústav není soudem a nepřísluší mu vyjadřovat se k rozporným dokumentům nebo přizpůsobovat zkoumání materiálů vůči tehdejším vládcům. UPN není důvěryhodná organizace, neskoumá například dokumenty, které byly skartovány, ale jsou zmíněny v jiných dokumentech, Jedná se o skartované dokumenty většinou z prosince 1989, které si ponechaly osoby připravující se na převzetí moci. Jejich zdravotní prohlídky probíhaly již v létě 1989. Veřejnost by také zajímaly dokumenty v tzv. Mečárově archivu nebo dokumenty ukradené z tzv. Tisovy vily nebo dosud utajované dokumenty v tzv. Fondu Z. Tento fond byl vytvořen za účelem utajení dokumentů vedených o nových politických představitelích od prezidenta přes vládu a parlament až po ničí regionální skupiny, včetně nových stranických lídrů. Nechal si je vyrobit bývalý minister obrany Nacher a uchovávají agenti STB, kteří po roce 1989 převzali mocenské žezlo. V materiálech UPN se tedy nachází pouze materiál třetí kategorie. Ty exkluzivní byly vyřazeny z archivu, skartovány nebo uloženy do fondu Z. Některé z nich jsou v trezorech některých politiků. Bylo by zajímavé zjistit, které spisy byly v držení Havla a Charty 77 a kde se v současné době nacházejí. Ale vraťme se k Babišovi. Není vůbec důležité, zda byl někdo veden ve spisech STB nebo ne. Každá tajná služba v každém režimu využívá síť spolupracovníků. Důležité je, jaké úkoly dotyčná osoba plnila a zda v souladu se státní politikou. Nové orgány po roce 1989 nespochybnili režim před rokem 1989 a proto byl právně legitimní. Výše uvedený výrok deníku N by bylo možné aktualizovat na současné poměry takto. Agent je tajný spolupracovník SIS, který plní úkoly při odhalování, rozpracovávání a dokumentování protistátní trestné činnosti a úkoly, které měly takové trestné činnosti zabránit ve slovenském pojetí. Takže i dnes se tajné služby zabývají těmito úkoly a není na tom nic zvláštního. Důležité je, aby si Češi uvědomili, co jim hrozí. Prezident je vrchním velitelem ozbrojených sil. Pokud bude Petr Pavel zvolen, není pochyb o tom, že bude sloužit zločincům z NATO a USA s hrozbou zatažení České republiky do války proti Rusku. Babiš nebude sluhou západu. Jeho vyvážená politika ve prospěch České republiky se dala očekávat. Česká veřejnost by při volbě prezidenta měla brát na vědomí možný přínos, který má nový prezident pro rozvoj státu. Babiš je čitelný a ani plánované útoky na jeho diskreditaci nezabrali. V kauze Čapí Hnízdo nebyl prokázán žádný trestný čin a Babiš byl sproštěn obžaloby. Lze očekávat, že bude hájit české zájmy i v době, kdy bude ve funkci. Od Pávka Čaputy to nelze očekávat. Co má Petr Pavel společného s americkou guvernérkou Slovenska paní Čaputovou? Pracují pro cizí mocnost jsou předpokladem pro plnění úkolu západu, nehájí zájmy svých zemí, představují bezpečnostní riziko pro vlast, jsou schopni vehnat vlast do války s Ruskem a plnit zločinné úkoly na to. Jsou schopni udělat ze svých občanů rukojmí cizích mocností. A teď si poslechněte komentář Jaroslava Števce. Andrej s Monikou není extraterno, ale proti dvojce Petr a Eva, ano. Zmínil jsem se v jedné diskuzi, že Petr Pavel a jeho manželka Eva byli v roce 89 nomenklaturními komunistickými kádry. Na jsem byl osočen, že úmyslně šířím pomluvy a dezinformace, píše na Facebooku Jaroslav Štefec. Takže si to schaňme. Petr Pavel byl v roce 1989 nejen tak nějakým agentem nebo placeným donašečem, ale přímo příslušníkem vojenské rozvědky generálního štábu, což byl přísně výběrový vojenský ekvivalent civilní STB. Její příslušníci procházeli důkladnými prověrkami oddanosti KSČ a socialistickému zřízení. Seznamy nováčků byly předávány sovětské GRU, to je špionážní služba generálního štábu sovětské armády, která prováděla v případě pochybností o kandidátovi vlastní zkoumání. Petr Pavel jim viditelně prošel bez problémů. Byl samozřejmě také vzorným členem KSČ. Eva Pavlová v rámci své vojenské kariéry vystudovala Vysokou politickou akademii Klementa Gotwalda v Bratislavě, z níž vycházeli vojenští političtí pracovníci, takzvaní politruci v nomenklatuře KSČ. A samozřejmě byla od roku 1985, respektive 87, po ukončení kandidátské lhůty i její členkou. Tvrdí o sobě, že členkou KSČ se stala proto, aby mohla studovat. Neměla prý vyhovující kádrový profil. Vzhledem k tomu, že znám mechanizmy, jimiž byli studenti Vysoké politické akademii Klementa Gottwalda doporučování a vybírání, dost významně o tom pochybuji. Přesto všechno jsou oba manželé bývalí důstojníci komunistické armády, z nich ten vousatější byl dokonce příslušníkem zločinecké VKR, vynášení mainstreamovými médii jako zářný pár roku, připravení ujmout se nejvyšší politické funkce v naší už tak těžce zkoušené zemi. Jsou horkými kandidáty na pozici prezidenta a jeho první dámy. Nejen médií, kavárny, pěti koalice a partičky největších českých oligarchů, ale hlavně všech, kteří se už těší, až vyrazí do zákopů první světové války 21. století. Příchodem Petra Pavla na hrad by se definitivně završil tichý, ale velmi rychle a efektivně probíhající státní převrat který nás ve spirále zdánlivě nezadržitelně a stále rychleji strhává zpět do doby, kdy jsme nesměli otevřeně vyjadřovat své názory, oponenti strany a vlády byli zavíráni, ve školách se učili pouze povolené pravdy o historii a světlých zítřcích a se sovětským svazem to bylo na věčné časy a nikdy jinak. Netvrdím samozřejmě, že Andrej Babiš s první dámou Monikou po boku na hradě by byl nějaké zvláštní terno. Ale proti dvojce Petr a Eva, umité na čísí pokyn českými média dočista dočista, stejně jako by to dokázal legendární prací prostředek Áriec v proslulém pitomoučkém šotu proti xenofobii a rasismu, je to jistá naděje. Naděje, že v tom sešupu do minulosti a válečného šílenství, které díky fialově vládě zažíváme, někdo aspoň občas šlápne na brzdu. A že ta huba na dně, k němuž se šupem řítíme, bude o něco méně rozbitá. A teď tu mám Lubomíra Mana a jeho komentář týkající se české televize. Proč asi byl řezníček z ČT až tak nestraný? Míra zaujatosti z redakce České televize pro Prahu a lásku a proti vsi a nenávisti dosáhla v nedělním večerním volebním duelu prezidentských kandidátů Pavla a Babiše až nad pozemského rozměru. Mladý moderátor Řezníček ze spravodajské redakce ČT, ustavený jako rozhodčí tohoto boje, Okamžitě po jeho zahájení schodil totiž své vlastní pomyslné boxerské rukavice na podlahu ringu a místo nestraného řízení boje dvou ustavených soupeřů, pro které byl vybrán, začal do jednoho z nich bušit, a to do babiše. Bušit holými pěstmi a s tak bojovým elánem, jaký ve svém účinkování v ČT ještě nepředvedl. Takže boj, v němž měl tento tzv. moderátor fungovat jako nestraný rozhodčí, dbalý dodržovat v souboji ustavených dvou soupeřů neutralitu a dodržování zásady fair play, se od první minuty představil jako neochvějný komplikt z generála a nepříčetný nepřítel bývalého premiéra, čímž se dlouho ohlašovaný duel Pavel Babiš proměnil v nelítostnou rvačku dvou proti jednomu. A dodejme, že vervačku, v níž výpady zákeřnější než generál a též častější než generál, vypaloval směrem k Babišově hlavě nikoli generál, ale právě muž ve skvěle padnoucím tomavomoderem obleku z redakce České televize. Šlo o obraz natolik výmluvný a současně též o obraz natolik překonávající všechny dřívější ukázky lásky a přízně České televize vůči Pražské kavárně, a současně i její planoucí nenávist vůči jejím kritikům, že přirozeně vyvolává tyto otázky. Proč se tentokrát nedržela česká televize aspoň trochu zpátky, aby přece jen, a to aspoň kousíčkem svého těla, mohla ještě i po prezidentské volbě či v případě nejnutkavější potřeby poukázat na svou nestranost, jak ji dodneška ve svém kodexu slavnostně vyhlašuje. Či řečeno jinak, proč za sebou zabila všechny možnosti a ponechala si pro sebe i pro současnou vládu možnou jedinou, kterou je prezidentské vítězství generála Pavla, jakožto jediné řešení zbavující obě tyto instituce obavy, že do prázdnoty a vyprahlosti hlasu Fialovy vlády zazní čas od času též jasný, avšak pro vládu nežádoucí a rušivý hlas z hradu. Což nelze připustit a proto tež řezníček moderoval nedělní prezidentský souboj, jak jej moderoval. Bylo to zkrátka buď a nebo a zřejmě se počítalo s dvojím. Buď že řezníček s Pavlem spojenými silami a ústy babiše prostě přežvou a ukřičí, nebo ho svou otevřenou sprostotou znechutí natolik, že vstane ze židle a studio opustí. Což by byl závěr pro příznivce generála Pavla snad nejideálnější, protože hned po něm by bylo možno spustit pokřik o tom, že Babiš nedokáže snést jemu nepříjemné názory a otázky, jak je neuvěřitelně samolibý a jak nebezpečně slabé pro úřad prezidenta má nervy. Ale stalo se cosi neuvěřitelného. Babiš to, co by možná 90 ze 100 z nás neustálo, s nevýdanou trpělivostí, klidem a dokonce i s jistou elegancí ustál, když si na převahu dvou proti jednomu rozhodčímu debaty řezničkovi ani nepostěžoval. Čímž nám, voličům, ukázal cestu a nezvratně prokázal, že má nervy v pořádku. Jako špagáty. Nyní přichází se svou krátkou poznámkou doktor Ivan David. Generál Pavel a nefinanční plnění. Máme v České republice také úřad pro dohled nad hospodářením politických stran a hnutí. Pečlivě sleduje hospodaření. Účetnictví musí být průhledné jako sklo. V době voleb musí ve strany transparentní volební účty. Sledují také nefinanční plnění. Tím se rozumí dary a služby, za které obdarovaný neplatí ale započítají se podle své finanční hodnoty. To má ovšem háček. Nezapočítávají se všechny služby, i když jejich hodnota je velmi vysoká. Co tím rozumím? Především obrovskou pomoc médií volebním subjektům a kandidátům, kteří dostávají v médiích prostor navíc oproti konkurentům a nejen to. Moderátoři jim kladou otázky, na něž je radost odpovídat a naopak nekladou otázky nepříjemné. Pokud jsou v diskuzi proti stranou grilování, pak přeruší grilování skákáním do řeči oponentovi. Sem také patří články v médiích, které jsou pochvalné. A co teprve do kolečka inzerované výsledky údajných zcela neověřitelných průzkumů veřejného mínění. Nebudeme přece hájit dětinské tvrzení, že naše mínění tvorná média, aspoň ta veřejnoprávní, jsou objektivní a vyvážená. To by to tu zavánělo přílišnou demokracií. Tato podpora by měla být důsledně vyčísena, vždyť čas v médiích něco stojí a reklamní plocha také. Měla by, ale není. To by takový Petr Pavel dávno překročil několikanásobně zákonný limit pro financování kandidátů. Ani se neptejme na profit mocných podporovatelů, finančních i nefinančních přispěvatelů do kampaně, redaktorů a moderátorů. Vedle bonusů ovšem existují i malusy, jak je známe z pojištění. I ty by bylo na nejvýš korektní započítávat. Co tím míním? Samozřejmě nezvaní do médií politiků. Kteří mají být utajeni předveřejností, veřejností, jsou-li už pozváni, pak budíš atakováni podpásovými otázkami se lživými tvrzeními, chtějí-li se obhájit, pak je třeba skákat do řeči. Lze připomenout opakované publikování manipulativních tvrzení a lživých dehonestací. I to vyžaduje mediální prostor, který lze vyčíslit. Měl by být odečten od volebního finančního limitu znevažovaných stran a politiků, nebo ještě lépe, přičten k limitu stran a kandidátů protežovaných, například generála Pavla nebo Danuše Nerudové. Samozřejmě, že pěti koalice a vítězící političtí šíbři se tomu mohou jen smát. Řekli by pod rouškou nezveřejnitelnosti. Ovládli jsme stát a rozhodujeme o vašich penězích a vašem veřejné mínění. A budeme s tím pokračovat, dokud to půjde. Tak se s tím smiřte, holoubkové. A se svým komentářem je tu Jindřich Kulhavý. Skutečně přituhuje. Zatímco většina občanů řeší, komu dát hlas ve druhém kole prezidentských voleb, dějí se věci, které jsou daleko závažnější, byť jsou s výběrem prezidenta částečně spojené. Týkají se většiny naší společnosti a jejich dopad může být naprosto fatální. Český národ je opět rozdělený. Jestliže uměle vyvolaná pandemie dohnala většinu Čechů pod jehlu a poté i k nenávisti vůči těm, kteří tlak ustáli a přesvědčování se dokázali vzepřít, pak parlamentní volby byly předzvěstí dalších vyhrocených nálad v nynější výměně na Pražském hradu. Je paradoxem, že velká řada voličů, účastnících se tohoto klání, jde k urnám s tím, že nevybírá kandidáta, kterého by na postu prezidenta skutečně chtěla, ale přichází proto, aby se na pozici hlavy státu nedostal ten, koho prostě považují za naprosto nevolitelného a nebezpečného. Nenávist k Babišovi na straně jedné vyrovnává množství důvodů, proč nechtít Pavla na straně druhé. Každá ze stran má samozřejmě své úvahy, kterými obhajuje své rozhodnutí. Reálnou skutečností je, že za normální situace, kdyby tu nebylo tolik závažných okolností a událostí, by většina lidí volby ignorovala, což ostatně i tak dost lidí dělá. Lze je chápat. U Babiše tu je plno nepříliš pozitivních zkušeností spojených s jeho účastí v předposledních dvou vládách. U Pavla zase jeho služba nejdříve v uskupení Varšavské smlouvy a v zápětí v paktu NATO. U něj poté přišly čtyři roky příprav k cestě na hrad organizované ex v USA Petrem Kolářem a předschválenou americkými demokraty. Dle mnoha indicí tak nebude hlavní postavou Pavel, ale jeho loutkovodič Kolář. Mimochodem, Vzpomínáte, jak reagovala partnerka Koláře Vitovská, když se k čelu jednoho propagačního průvodu přidala konkurentka Pavla Nerudová? Byla hysterická a nervózní, že se Danuše zviditelnila. Mohla projekt Pavel výrazně ohrozit. Nerudová však byla rychlokvaška s horším týmem a bylo by pro Američany i Koláře zklamáním, kdyby převzala příliš velkou iniciativu. S Pavlem jde totiž o mnohem více než jen o hrad. To Babiš je trochu z jiné galaxie. Boj s Fialou a pěti koalicí ho zocelil, je zvyklý stát proti přesile a kolářovi hází do jeho představ vidle. Jde proti všem včetně médií, bojuje, rve se a nevzdává to. Můžete si o ně myslet cokoliv, ale je to rváč v klinči s takovými našimi kolosy, jako jsou liberály ovládané ČT, Nova i Prima CNN, Seznam a další velká média. Je až s podivem, kolik lidí stojí na jeho straně po zaklekání na firmy, po pandemii a znalostech jeho obchodních praktik. Pavel je však proti němu v politických znalostech začátkem bez schopností rozeznat priority. Příkladem jsou Babišovi absence ve sněmovně, které dráždí třeba Pekarovou a Adamovou. Babiš si uvědomuje rozložení sil způsobené především Rycheckým a jeho úpravou volebních možností uzavíráním koalic před parlamentními volbami, což pomohlo pěti koalici získat navrh a nestrácí čas nesmyslným tlacháním, když ví, že je dopředu o všem rozhodnuto. A koukat přitom navíc na arrogantní představitele pěti koalice by i velká a rozumná část nás považovala za ztrátu času. Pekarová, Richterová, Michálek, ten seznam by byl dlouhý a koukat se na něčí je poslouchat je nemožné. Opustme dvojici kandidátů a pojďme za ještě větším prušvihem. Pěti koalice rozhodnuta vtáhnout nás do války. Pod pokličkou voleb potichu a bez křiku opozice připravuje vše pro mobilizaci. Mnohé začalo nenávistí k Rusku dlouhodobě pěstovanou ve velké části politického spektra. V médiích a s jejím přenesením mezi lidi. Dlouhodobé zamlčování faktů a překrucování historie, idealizování režimu představovaného Zelenským a ignorace mnohonásobného upozorňování Moskvy na překračování všech uzavřených dohod západem a především anglosaskou částí světa nás dovedlo na pokraj katastrofy. Na Ukrajině bojují USA a Ruská federace. Za Američany nasazují své životy Ukrajinci, za Rusy bojují ti, kteří mají ke své vlasti kladný vztah. Američanům docházejí Ukrajinci a postupně budou tlačit na to, aby je doplnili další vojáci ze zemí bývalé Varšavské smlouvy. Na řadě jsou Slováci, Poláci, občané pobaltských zemí a my. Maďaři se vzepřeli, část polských vojáků také, pobaltské státy budou mít krátkou životnost my a Slováci jsme nárazníkem. Nárazníkem západní Evropy. Ani ta Američany moc nezajímá, nicméně ji může využít k výrobě zbraní dodávaných těm idiotům, kteří se dobrovolně do předem prohrané války s Ruskem pustí. Upřímně, pokud by Rusové chtěli, na Ukrajinu by nedorazil jediný západní tank, zlikvidovali by je při nakládce či překročení hranic. Změny brného zákona a jeho příprava na použití jsou varováním. Většina Čechů, Moravanů a Slezanů je rozhodnuta nebojovat za cizí zájmy u nás prosazované militantní pěti koalicí. Bohužel klasická česká lenost brání tomu zastavit vše s předstihem. Nevíme, jak si to představujete vy, ale až vám budou odvádět syny i dcery do armády a pošlou je s klidem pod velení nacisticky smýšlejících ukrajinských generálů, bude pozdě začít se tomu bránit. Babiš prohlásil, že by v případě napadení Polska odmítl poslat naše vojáky proti Rusku. Hysterická reakce následující po jeho slovech byla vnímatelná. Zamyslete se nad tím, koho by tam poslal Pavel, když počet našich vojáků je tak nízký, že máme více důstojníků než prostých pěšáků. Došlo by na brance a nikoli dobrovolné. Tedy na vaše syny, manžele a často i dědečky. Hranice odvodu je totiž až 60 let. A poděkujeme za to voličům pěti koalice a čerstvě i těm, kteří se rozhodují pro generála na Pražském hradu. Nakonec důležité. Ústavní činitelé, poslanci a jejich rodiny jsou ze zákona vyškrtnuti ze seznamu branců. Je tedy jasné, proč je jim vše toto jedno jich se to prostě netýká. I když je další příspěvek z Německa, jen zdánlivě se nás netýká. Před Bundestagem už vám stojí dva ruské tanky a vy chcete znovu posílat ty německé proti Rusku na Ukrajinu. Poslanec AFD českého původu Petr Bystroň vyvolal popas v Bundestagu výbušným projevem proti válce a odhalil, že německá vláda je loutkou USA, která je dokonce nucena platit Ukrajině leasingovou smlouvu na americké zbraně a munici. Skutečným vítězem války na Ukrajině jsou USA, které profitují ze sankcí proti Rusku a z dodávek zbraní Ukrajině, které za Kiev platí Berlín a německý daňový poplatník. A navíc tajně. To napsal AE News. A připojil video onoho projevu, které opatřil titulky. Video s titulky asi uvést nemohu, že? Ale pokud titulky projevu Petra Bistroně převedu do audia, pak to jde. Tak tady onen projev je. Uděluji slovo dalšímu řečníkovi Petru Bystrňovi za parlamentní frakci AFD. Vážená paní předsedající, vážené kolegyně a kolegové, především vážení kolegové z CDU-CSU, to je zajímavý přístup, který zde používáte. Německé tanky proti Rusku na Ukrajině. Mimochodem, o to se pokoušeli už vaši jedečkové, smelníkovci a banderovci. A jaký byl výsledek? nevýslovné utrpení desítky milionů mrtvých na obou stranách a nakonec ruské tanky zde v Berlíně. A dva z nich stojí vpředu a měli byste kolem nich chodit každé ráno a vzpomínat. Zahraniční politika, milí přátelé, není o vysílání tanků, ale o diplomacii, o hledání rovnováhy a porozumění a kompromisu. A bohužel všichni ti, a to platí pro všechny strany, kteří tento přístup prosazovali, byli v loňském roce v parlamentu očerňováni. To platí i pro bývalé ministry zahraničí a bývalé kancléře. Každý, kdo se postavil za německé zájmy, byl očerněn jako Putinova děvka. Každý, kdo prosazoval americké zájmy, byl oslavován jako zachránce Ukrajiny. A obojí je špatně. A je to lež. Je to lež a potvrzují to všichni vojenčtí experti, američtí, jako je náčelní generálního štábu Mili, i němečtí, jako je generál Vat. Rusové mají přes 10 tisíc tanků, mohou mobilizovat 2 miliony lidí. 200 Marderů nebo jiných tanků od nás neznamená žádný rozdíl. Tento konflikt nelze vyhrát vojensky. Nicméně tento konflikt má vítěze. Gabor Steingart to v knize Fokus chvíle zpracoval, název článku zní USA vítězí ve válce na Ukrajině. USA vítězí geopoliticky, rozšíří svou zónu vlivu až k ruským hranicím a vítězí také ekonomicky, těží ze sankcí a z dodávek zbraní. Věděli jste to? Američané pronajímají zbraně Ukrajině. Ale Ukrajina je na mizině, nemá peníze. A co pak udělají Američané? Dejník Financial Times to zjistil, vyvíjejí tlak na EU, aby Ukrajině zaplatila. Netlačí však pouze na EU, aby zaplatila, ale chtějí, abychom jim peníze dali místo, abychom jim je půjčili. A chtějí, aby se tak stalo automaticky, pokud možno v měsíčních zpátkách. A celá věc by měla být zakryta a utajena. Proto se fond, z něhož EU tyto peníze na armádu vyplácí, podešte se jmenuje Mírový nástroj. A největší lež nám kancelář sdělil, když 100 miliard eur na nové americké nákupy zbraní v Německu označila za zvláštní aktiva. Nevážený pane kancler, že těch 100 miliard eur nejsou zvláštní aktiva, ale zvláštní dluhy, které musí nést němečtí daňoví poplatníci. Navzdory této propagandě, navzdory této zástěrce si většina Němců tuto válku nepřeje. A ptám se vás, vážení kolegové z Unie CDU-CSU, čím jménem takový návrh podáváte? Odpověď jste uvedl sám ve svém návrhu. Středo Evropané to prý chtějí. A počkejte, generální tajemník NATO a velvyslanství USA to požadují. Tak daleko jsme se dostali. CDU, CSU předkládá v německém Bundestagu návrhy, které mají vyhovět požadavkům NATO a velvyslanectví USA. To je to místo, kde v Black Rock bouchají na oslavu zátky. Že, pane Merci? Vážení kolegové z CDU-CSU, neměli byste být zavázáni na to ani americkému velvyslanství, ani americkým zbrojním firmám. Měli byste se angažovat ve prospěch německých občanů. Němečtí občané si tuto válku nepřejí. Němečtí občané si tuto eskalaci nepřejí. Němečtí občané si tyto dodávky zbraní nepřejí. Proto s tímto návrhem nesouhlasíme. Děkuji. Bruselsko-americká česká televize v úterý v podvečer odvysílala takzvané interview speciál. Musím říci, že to bylo výživné. Ovšem nejdojemnější byla cesta, jaké si peroutkové spolu s generálem naříb. Jak dojemné. Jedno oko nezůstalo suché. Parlamentní listy na to ještě tentýž den večer reagovali komentářem, který se včera objevil i jinde. Spíš než komentář to byl zhrnutí toho, co řekl. Titulek Syny bych do války poslal. Generál Pavel se v ČT nevyhnul ani citlivému dotazu. Jen v kostce, co v úvodu parlamentní listy píší. Prezidentský kandidát Petr Pavel v osobnějším interview speciál vysílaném na české televizi hovořil o tom, proč mu volba prezidenta nepřináší radost a zaplněná náměstí mu nedělají dobře. Prozradil, zda jako člen KSČ zažíval strach, když přišla sametová revoluce, nebo o tom, s jakým pocitem by své syny posílal do války, pokud by obdrželi povolávací rozkaz. Došlo i na téma bombardování Bělehradu a Zemanovu omluvu srbskému prezidentovi, nebo válku na Ukrajině. Pokud by vláda chtěla ustoupit od pomoci Ukrajině, určitě nebude mlčet. A sdělil také, že se nejvíce styděl za to, že je Čech kvůli Zemanovi. Nebudu vás tím článkem dále unavovat, ne vše, co je v něm znáte, a je to furt do kolečka stejná písnička, naučené odpovědi, a pokud jste to viděli, tak musíte se mnou souhlasit, že ta faleš z něj jen ukapává. To ovšem zcela jistě nebrání mnohým občanům této země, tak jako obyvatelům Černoučku, aby radostně a s žárem v oku ho volili. Už vidíme, jak nadšeně budou členům tamní volební komise, tak jako minulý týden při prvním kole voleb, plát oči, neb ten jejich kandidát je od nich. Nevím sice, co od něj očekávají, ale asi to, že se konečně našel někdo, kdo půjde neohroženě do války s Ruskem. Ať to stojí, co to stojí. A možná, že očekávají, že je vezme sebou. Tak ještě jen kratičce několik poznámek. Špion, přeučený introvert a naposledy zalhal pouze malinko milosedně a bylo to někdy v dětství nebo v dospívání. Krucinálce je to za špiona, který nelže. A porušení vojenské přísahy je co? jak kdo si napsal na diskusním fóru. Pavel, syny bych do války poslal. Kdyby žil jistý skvělý český spisovatel, tak by mohl napsat pokračování románu Matka pod názvem Otec, dokonce Otec dvojitý. Vrazil by jim do rukou tu nejmodernější zbraň se slovy Děte kluci, a marhou s řebejkem by mohli za dotace od nevzdělaných dezolátů, proruských švábů, vidláků a tak dále natočit skvělý film a přihlásit ho na ocenění v soutěži Hollywood Oscars. Říká, syny bych do války poslal. Nakonec, co mu v tom rání? Žoldáci jsou na Ukrajině vítáni, na to, aby sloužili v cizí armádě, což se normálně nesmí, mají pro tento případ pardon a perfektní výcvik na PlayStationu. Asi taky. A pokud jim je otec vzorem, jako byl ten jeho jemu, tak Hujahoši, začněte si balit plnou polní. Parte netřeba zveřejňovat. Nás ale do toho netahejte. Do kontextu celé té manipulace ze strany médií zapadá i maličkost, o které se teď zmíním. Jeden můj velmi dobrý známý mi dal list papíru velikosti A4, který mu byl vhozen do poštovní schránky v Praze na Žižkově. A nebyl sám. Zcela záměrně říkám list papíru, protože forma neodpovídá formě letáku. Tohle mělo vzbudit dojem osobního dopisu. Od zhora a ve třech řádcích se skvěl text. Milí spoluobčané, rádi bychom vás oslovili, abyste pro naší lepší budoucnost šli k volbám a vrátili Česku řád a klid. Budeme moc rádi, když hodíte do hlasovací urny lístek generála Pavla. Děti z páté třídy Praha Kunratice Pod tím je na modrém pozadí se stylizovaným lvem malý obrázek Petra Pavla a tím jeho heslem vrátíme Česku řád a pořádek. K tomu je připojeno pět podpisů. No, podpisů. Čtyři muří nohy a tiskacím písmem napsáno Mča. Jako co to mám brát? Vypláchlé mozky jakýchsi páťáků nebo kouřová clona odvážných propavlovských příznivců? Při té příležitosti mě napadá. Pokud vím, tak politická propaganda ve školách je zakázána. Jak je možné, že se tak bez jakéhokoliv zásahu orgánů k tomu příslušných v této předvolební kampani dělo? Vy pořad České televize, ve kterém si kandidáty do školy ta televize vodila a ještě z toho natáčela záznam. Odpověď na tuto otázku, ale jak je vidno, stejně nikdy nedostanu. A teď tu mám připravený komentář Lenky Procházkové. Prodloužení času, než se setmí. Do voleb zbývají poslední dny. Ještě se může cokoliv přihodit, část společnosti se fašizuje a média čerpají z posledních rezerv pro závěrečný útok na obecného nepřítele. Tím je pro ně a jejich vládu Andrej Babiš. Je v koalici ochotných tím méně ochotným. Pokud mu po sečtení hlasů připadne nejvyšší funkce ve vládě, bude mít proti sobě kromě vykolejených mediátorů a šokovaných voličů Petra Pavla i podstatnou část obou komor parlamentu, většinu ústavních soudců, včetně předsedy a všechny členy vládního kabinetu. Rovněž z Bruselu a NATO bude zaznívat spíše skřípění zubů než distinguovaný potlesk. Prezident dvojího lidu Ostatně ani chvilková radost českých občanů, kteří by Andrej Babišovi přispěli k vítězství, nebude všeobecně čirá. Z voleb na sítích je zřejmé, že mnozí mu půjdou hodit svůj hlas se sebezapřením a jenom proto, že cítí, že tyto volby jsou křižovatkou a nechtějí opožděně litovat, že se jí vyhnuli. Především pro ty, kteří v prvním kole hlasovali podle svého nejlepšího svědomí a vědomí pro Jaroslava Baštu, který jako jediný z kandidátů zbuzoval alespoň naději, že plánovanému osudu republiky lze z hradní bašty vzdorovat. Především pro těchto 250 tisíc lidí bude hlas vhozený pro Andreje Babiše osobní urážkou. Někteří z nich to nepřekonají a buď zůstanou doma, nebo vhodí protestní neplatný lístek či prázdnou obálku. Pokud přesto Andrej Babiš zvítězí, pocítí ti to jeho zásadový nevoliči úlevu, že se tak stalo, aniž by se sami ušpinili a přitom jim zůstane svaté právo kritizovat příští skutky prezidenta, kterého nevolili. Takové právo si nenárokují ti, co jen podpoří znouze a bez očekávání, že se Andrej Babiš z vděčnosti za své zvolení rázem promění a nabude charakter čestného státníka. Nenabude. Nejspíš vděčnost ani nezná. Ale skutky ve prospěch státu nemusí být motivovány mravností. Může diktovat put sebezáchovy, který Andrej Babiše už nyní nutí hrát vabank. Rychlost, s kterou v pauze před druhým kolem přijal zásadní výroky z kampaně Jaroslava Bašty, který skončil na štítu, naznačuje, že i pro něj je udržení míru nejvyšší prioritou. Jako ekonom bude usilovat o pozitivní hospodářský vývoj republiky. Sociálního cítění, kterým se vždy pišnil, se přitom zdávat nemusí. Jako podnikatel ví, že šetřením se peníze nevydělají a že je moudřejší získávat je do rozpočtu z míst, kam unikají, než plošně zvyšovat daně občanů. Ví, že je nepopulární prodlužovat dobu jejich odchodu do důchodu a nechat inflaci růst bez účinné obrany a proto se bude snažit tomu vyhnout. Pokud Andrej Babiš souboj s Petrem Pavlem vyhraje, dostane příležitost, pro kterou nám, zastáncům české státnosti, nakonec byl. Jak ji využije a zda ji nakonec nezmaří, netuší ani on sám. Nepodpírá ho ideál o vítězství pravdy a lásky ani přesvědčení o moci bezmocných a jistě si dopředu dokázal spočítat, které mocné síly mu budou házet klacky pod nohy, pokud se stane českým prezidentem on, jim navzdory. Roli mučedníka už si dosyta užil a jeho vztek z nerovného souboje, ve kterému média a fašizující se ulice vnutila pozici šikanovaného otlounkánka, mu zřejmě nedovolí dobrovolně kapitulovat. Ovšem kuráž, kterou bude potřebovat po svém případném zvolení, bude jiného druhu. Jako prezident nebude hájit jen sám sebe, svou rodinu, své politické hnutí a své firmy, ale především republiku a její lid. K tomu se zaváže slibem při obřadu, jehož průběh bude v přímém přenosu zrežírován buď jako trizna nebo jako nedůstojná fraška, případně skrumáš obou žánrů. Lze očekávat, že inaugurační projev prezidenta Andreje Babiše bude provázen pískotem hromadným odchodem pro vládních poslanců a senátorů, někteří se možná i obnaží a nastaví kamerám protestní hesla na svých hrudích. Pokud bude prezident Andrej Babiš podle zvyku na závěr slavnosti chtít zajít do korunovační katedrály, protestní dav na třetím hradním nádvoří se mu pokusí zahradit cestu. Doprovod manželky a dětí, ba ani jezulátko v kapse, vybičovanou nenávist davu nesklidní – Prezidenta bude muset při cestě chrámu bránit špalí a hradní stáže, možná posílený o těžkooděnce. Bude to zabíjáno i z vrtulníku, aby podobnost s uličkou Hamby byla dostatečně zřetelná. Z televizních studií budou online přenos mediátoři dovysvětlovat tak, aby podívaná nevzbuzovala u diváků soucit, ale spíš pocit zadosti učinění. Na závěr obřadního, smutečního dne možná premiér svolá tiskovou konferenci a obklopen svými ministry, předsedkyní sněmovny, předsedou senátu a někým v komži promluví útěšně o tom, že prezident není přece monarcha a že jeho pravomoci jsou omezené a další jejich omezování je v plánu. Nakonec premiér vyšle občanům uklidňující signály o tom, že demokracie má proti choutkám nedemokratického byť zvoleného prezidenta své pojistky a na rozdíl od diktátorského Ruska. Ministerně obrany zalituje, že vrchním velitelem ozbrojených sil se stal člověk s nemravnou modrou knížkou, který na billboardech zbaběle strašil válkou, takže zmanipulovaní venkované jej zvolili, což je sice nutné respektovat, ale úctu kolektivního západu to nezbuzuje a je jen na nás za si tu pošamocenou čest dokážeme vybojovat zpátky. Minister vnitra připomene, že šíření dezinformací je v právním státě nepřípustné a musí být trestné, neboť boj o svobodu slova je pro husův národ závazkem. Vyzve Čechy, aby sledovali jen prověřená média a sdíleli jen cílené informace. Pokud Andrej Babiš zvítězí ve volbách, stane se prezidentem dvojího lidu, neboť nenávist vůči němu se nerozptiluje ani neunaví, naopak bude systematicky podporována. Jmenování nových ústavních soudců, včetně předsedy, které je v rukou prezidenta, ukáže, zda Andrej Babiš ochoten a schopen hrát vabank i dál, nebo se pod tlakem okolností dá krůček za krůčkem usměrnit, což je pravděpodobnější. Ale i v případě, že po počátečním váhání a lavírování tento provazochodec se skočí na zem, zařadí se do kohorty poslušných, získá naše republika prodloužený čas. K čemu? Pro naději, že nějaká vhodnější kolize přiměje hráče světového kalibru zamíchat karty a rozdat je znovu. Rezident. Petr Pavel není samostatný hráč, jen figurka postrkovaná při hře po šachovnici. Kampaň mu platí jiní a budou chtít zúročit svou investici. Když se tento původně pěšák užitečně proměnil v jezdce a v koncovce se stal favoritem, měl cestičku k vítězství předem vyslanou růžemi od médií. Pokud mu to v sobotu vyjde, bude mít pro svou nadživotní roli podporu podstatné části obou komor parlamentu, ústavních soudců včetně předsedy a všech členů vládního kabinetu. Z Bruselu i z Washingtonu bude hřímat potlesk ve stoje. Šéf na to možná přijede osobně s upřímnou gratulací a medailí. V těch zbrojařských firm diskrétně a s diplomatickou gácí přijme v zastoupení Petr Kolář. Zásadní změny ale možná nastanou ještě dřív, než Petr Pavel složí v březnu slib a vzbudí ovace zaplněného Vladislavského sálu. Někteří protřelejší poslanci z hnutí ANO po prohře svého předsedy v prezidentských volbách zřejmě přistoupí na nabídku, která se neodmítá, a v hlasování o novele ústavy podpoří její přijetí ústavní většinou. Takže pobyt cizích vojsk na našem území a vyslání našich vojáků na cizí válčiště bez souhlasu parlamentu bude pro vládu triumfem její poslušnosti a pro nového P. rezidenta krásnou příležitostí k tomu zaskvět se v uniformě. Spolu s premiérem, ministrní obrany, ministrem zahraničí a někým v komži, Důstojně požehná našim profesionálním vojákům před odjezdem na frontové pozice. K vítězství nad Ruskem to stačit nebude, ale to se předpokládá. Proto přijde řada na aktivní zálohy a brzy poté na mobilizaci, kterou P. rezident Petr Pavel ohlásí bez zaváhání. Teprve v té chvíli se snad prolomí davová hypnoza a mnozí jeho voliči a především voličky. Si uvědomí, k čemu dali do uren hlas. Jejich následný pozdní odpor v ulicích bude potlačen speciálním protiteroristickým policejním útvarem. Hlavní média to budou prezentovat jako nutný zákrok na obranu demokracie. Alternativní média v té době už budou vypnuta. Vytrvalci, které ani toto neodradí od posedlosti hledat a šířit pravdu, se vrátí ke starobilému samizdatu rozepisovaném v průklepech na psacích strojích. A místo současných elfů, pohodlně lovících ve virtuálním světě, budou noví estébáci čenichat v terénu, zabavovat závadné strojopisy a závadové osoby odvádět k výslechům. Mezi tím skončí mandát řadě ústavních soudců a na uvolněná místa P. rezident dosadí doporučené klony Pavla Rycheckého, což senát slavnostně přijme. Dvě senátorky, ač právničky, tomu nezabrání. A tak se moc legislativní, výkoná a soudní sestersky schromáždí pod jednou střechou a jedním vedením. Dál pokračovat nebudu. Rezime. Lidé, kteří se v prvním kole báli volit srdcem a podpořit pravdu a šli tak říkajíc na jistotu hlasem pro Andreje Babiše, se ve svých kalkulech spletli. Nepočítali s tak velikou nenávistí chobotnice vůči tomuto kandidátovi, podcenili vytrvalost médií, nečekali, že neúspěšné volební tlupy se po prvním kole okamžitě propojí. Proto bylo těch provládních pěšáků na šachovnici rozestaveno vícero byli zárukou, že i jejich voliči se pak spojí do beranidla proti závěrečnému prolamování hradních vrat. A tak se stalo, že v druhém kole už pro občany v opozici nejde o volbu menšího či většího zla, ale je to jen pokus o prodloužení času, než se setmí. Získat čas, to je to jediné, oč tu teď ještě běží. Až v sobotu vypadnou z uren obálky, zjistíme, zda si ten prodloužený čas zasloužíme. Čas, v němž parlament nedá dohromady ústavní většinu a vláda nedostane zmocnění posílat české vojáky do války proti Rusku, kterou USA, co by podnikatelský projekt, potřebují. Čas, který zvolením Andreje Babiše za prezidenta získáme, už nesmíme promarnit kalkulováním a vzájemnou nenávistí. Bude to čas na procitnutí a diskuzi, čas na zhojení ran, čas na pochopení pravdy o stavu země i světa, čas na smíření a obrodu českého národa. Myslím, že k tomuto komentáři Lenky Procházkové, který byl dnes poslední, není co dodat. Přeji vám příjemný zbytek týdne, včetně následného víkendu a na vaš šťastnou ruku při vhození volebního lístku do urny. Jen doufám, a asi nebudu sám, kdo bude netrpělivě očekávat, zda se ta volební urna po sečtení hlasů nepromění v urnu hřbitovní. Teď už mohu jen dodat obligátní: od mikrofonu monitoru studia Kali svobodného rádia se s vámi do pondělí loučí, ovšem dáli bůh a cenzor Ivan Votava. Nashledanou.